Hezký den, milí diváci. Reportér Tišnovské televize s datem 23. července je připraven. Tentokrát jsme se zajímali o to, kde končí bioodpad z tišnovských kontejnerů. Za gobelíny a dřevěnými plastikami jsme se vypravili do kulturního domu v Železném a naopak do našeho televizního studia se přišli podívat děti ze dvou příměstských táborů. Příjemné sledování. Takovýchto hnědých kontejnerů na bioodpad je po Tišnově rozmístěno téměř 100 kusů. Jejich obsah je svážen celoročně, od jara do podzimu ve 14-denních cyklech a končí v kompostárně ve Veverských Knínicích. Bývalé silážní žlaby našly nové uplatnění jako prostory pro skladování a zpracování biomateriálu zhruba před 5 lety. Z původního 1 000 přivezeného bioodpadu ročně se nyní blíží ke 4 000. Z 95% ho sem vozí popelářská auta z obcí Jihomoravského kraje, zbytek tvoří firmy. Vlastně nejdřív přijede to popelářské auto, vysype ten bioodpad, který potom prochází drtícím vozem, kde ten odpad je jakoby smíchán a rozdrcen, potom je ukládán na hromady, kde probíhá samotný kompostovací proces. Ty hromady jsou přehazovány, měřená teplota a vlhkost a když je ten kompostovací proces ukončen, tak většinou dvakrát do roka pozveme síto. Právě rotační bubnová prosévačka je na konci celého provozu dobře fungující kompostárny. Prosetý kompost se oddělí na dvě frakce. Jemnější, což je už hotový kompost, si zdarma odebírají obce a používají na údržbu veřejné zeleně, po případě zemědělci na pole. Ze 4 000 tun biologicky rozložitelného odpadu vznikne kolem 2 000 tun čistého kompostu. Naopak materiál, který nepropadne 50-milimetrovými otvory v bubnu, se dostane až na zadní pás, kde tvoří hromadu s hrubou frakcí. Zájem o sběr bioodpadu roste. Tento trend je velmi, velmi populární, ale je to dané obcemi, protože obce se rozhodly jít cestou nákupu hnědých nádob na bioodpad, většinou ve velikosti 240 litrů, které dávají k jednotlivým domům. A u těch domů, když je tato možnost, tak samozřejmě ty lidé to využívají. Bohužel to nevyužívají pouze na ten odpad, který to by mělo být hlavně, to znamená kuchyňský odpad a odpad, který do té doby dávali do nádob černých na směsný komunální odpad, ale je tam velká část travního trávy, keřů a tady těchhle, který by měli pořád končit třeba na kompostérech. Kompostárnu ve Veverských Knínicích provozuje společnost KTS Ekologie, která je vlastněna výhradně obcemi Jihomoravského kraje. Tišnov je členem od roku 2012. Bioodpad je ve městě pravidelně svážen od podzimu 2013. K dnešnímu dní bylo rozdáno přes 550 kusů kompostérů do domácností, přes 570 biopopelnic a přistaveno na městě bylo téměř 100 kusů kontejnerů na bioodpad. Město Tišnov má i v letošním roce zažádanou o dotaci, která pravděpodobně vyjde na začátkem příštího roku. Jedná se o kompostéry a biopopelnice a dáme občanům včas vidět, kdy si budou moci zažádat o tyto nádoby. Děti z Tišnova a jeho okolí se během prázdnin seznámili s různými druhy médií, ba dokonce si vyzkoušeli, jaké je to být kameramany a redaktory. Průvodci v jejich snažení jim byli mimo jiné i pracovníci Tišnovské televize. Nahlédnout do zákulisí televize dostala nejprve 9členná skupinka příměstských táborníků, kteří se v týdnu od 13. do 17. července přihlásili na letní art camp pořádaný galerií Josefa Jambora. Děti i jejich lektorky se dozvěděli, jak vlastně taková televize funguje, či jakou techniku její pracovníci k natáčení používají. Vyptávali se, co obnáší práce kameramana, střihače a redaktora, nebo jak dlouho trvá sestříhat výslednou reportáž. A ti odvážnější si na vlastní kůži zkusili namluvit na mikrofon spojovací komentáře k reportáži. Letošní tábor navazuje na loňský tábor, který se konal v galerii Josefa Jambora. A letos jsme se rozhodli, že uděláme v muzeu města Tišnova, je to poprvé. Děti si vyzkouší opět práci s animací, s ploškovou animací, s tvorbou figurín, vytvoří si kulisy. Včera jsme tu měli práci před green screenem, kdy došlo k rozhovorům, k natáčení scének, k vytvoření si pozadí za sebou, které si potom můžou dál zpracovat. A čeká nás práce se zvukem. A tábor se nám rozdělil na skupinky, dá se říct, zkušených animátorů, kteří už byli na loňském táboře.
a nováčku, kteří to vyzkoušejí teprve letos. Prozkoumat oblast žurnalistiky a zahrát si na novináře se letos rozhodli také účastníci příměstského tábora pod taktovkou Inspira. Velkým lákadlem a posléze i zážitkem pro ně byla možnost vyzkoušet si na zahradě městského kulturního střediska práci před kamerou i za ní. Zatímco kamery se jedna z dívek ujala hned, dostat další dvě před objektiv nebylo snadné. Po prvotním ostychu ovšem i oni své výstupy v rolích redaktorky a respondenta zvládli na výbornou. Některé se raději nechali zpovídat redaktorkou Tišnovské televize. Proč ses přihlásila, co tě na novinařině baví? No, mě baví vlastně, že je to něco jako kdyby vyšetřování, že získáváš ty informace a detaily a pak to všechno vlastně zpracuješ a pošleš někam a vlastně všichni lidi to vidí. Chtěla by se s tomu věnovat do budoucna? Nevím, to záleží na tom, jak se mi povede ve škole. Během toho týdne, ten příměstský tábor trvá týden, co jste všechno dělali? No, šli jsme do Vily Franke za paní Franke, je to moc milá paní, abych pravdu řekla, a je vtipná. No, dozvěděli jsme se nějaké příběhy a teď vlastně o tom chceme udělat takový článek. Jinak vlastně jsme třeba i malovali obrázky a teď děláme ještě takovou taštičku. Ahoj, my jsme novinářský tábor a zdravíme všechny. Ahoj! V kulturním domě v Železném jsou od soboty 11. července k vidění obrazy a tapisérie Milady Kolárové. Společně s ní vystavuje tišnovský řezbář a malíř Jiří Ondra. Obrazy plné jemnosti, poetičnosti, zemité barevnosti a preciznosti tradičního řemesla. Díky tapisérii Milady Kolárové divák pozná, že prožitky z krajiny a přírody se dají nejen malovat a kreslit, ale i tkát. Ručním tkaním gobelínů a textilních miniatur podle vlastních návrhů dosáhla brněnská malířka a výtvarnice skutečného mistrovství. Vzniká to tak, že si napnu osnovu klasicky a když je ta osnova napnutá, tak potom pomalinku ze spodu, nitku vedle nitky to prostě tkám. Taková tapiserie trvá hodně dlouho, protože se to vlastně nedá nějak uspěchat. A předtím si to nakreslím jenom tak zhruba, ale ty barvy a to všechno to dělám všechno během práce. Jako odrazový můstek pro fantazii poslouží návštěvníkům výstavy i pastely Kolárové. A je zcela jedno, zda stvárňuje krajinu Tišnovska, či kraje vzdálenější. Její velkou láskou je moře. Když jsem na chalupě, tak maluji přírodu kolem chalupy a je to tady úplně úžasné na malování. Mám vlastně pořád jenom málo času na to malování. No a jednou za rok vyrazím k moři. No a tam je to teda ráj pro mě, protože moře miluju. Žila jsem nějakou delší dobu u moře, tak tím pádem mám vlastně moře v krvi a těším se na těch 12 dnů v roce. Naopak dřevěnými plastikami z posledních 3 až 4 let obeslal výstavu pořádanou Klubem přátel výtvarného umění v Tišnově řezbář Jiří Ondra. Rád při své práci kombinuje různé druhy dřev, například lípu a švestku, ořech i olši. Ty starší plastiky jsem nechal doma, nebo je mám takhle u známých a tak různě a já se snažím teď dělat ty plastiky takovou metodou vlastně, jak se dřív zanechávaly stopy pod látech a teď se to snažím vybrušovat do takového až spíš lesku a potom se teda voskuje, dávám tam aspoň 2 vrstvy vosku, aby ten lesk tam byl takový sametový, ale prostě se nějakým způsobem každý vyvíjí, že? Tak já se snažím taky nějaký dopředu vymýšlet, aby to tak nějak zaujalo. Taková, to vypadá spíš jako taková sochařina než řezbařina, řekl bych. Navíc prostřednictvím obrazu pak Jiří Ondra ukázal, že dovede namalovat též své sny anebo vymyšlené situace. Typické jsou pro něho 3 dámy z počátku století v klobouku a krásném oblečení, které uspůsobil současné době a stylizoval do různých činností. Slavnostní vernisáž uvedl o 2. červencové sobotě předseda Klubu přátel výtvarného umění v Tišnově Miroslav Pavlík, starosta Železného Radomír Pavlíček, o autorech promluvila galeristka Alice Dostálová. Pro pamětníky zahrál na saxofon Antonín Paravan.
Velká díla v malém prostoru si můžete v Kulturním domě v Železném prohlédnout do neděle 2. srpna. Další z koncertů Tišnovského kulturního léta se nesl v duchu rock'n'rollu. Publikum pobavila a k tanci vyzvala kapela The Six Fireballs. Šestičlenná výhradně pánská sestava vystoupila ve velkém sále městského kulturního střediska ve čtvrtek 16. července. Kapela si zakládá na autentické interpretaci rock'n'rollového žánru a zachování původního zvuku. Pro tišnovské posluchače si připravila repertoár složený převážně ze skladeb převzatých, a to od interpretů klasického rock'n'rollu 50. let. Původní myšlenka byla hrát hodně takovou jako energickou hudbu, tak to nám zůstalo, to pořád to i vyjadřuje ten název, ale určitě jsme došli k takové proměně, že jsme se hodně vzdálili od těch nejběžněji hraných skladeb k takovým už jako složitějším nebo méně známým a vlastním, a asi nám k tomu hodně pomohlo to, že jezdíme často do zahraničí na různých festivaly, tak vidíme, co se hraje různě jinde a že to nejsou jenom těch 20 nejznámějších skladeb, které se většinou hrávají tady. Mezi prvními zazněla skladba Red Hot Mama, následovaná stejně svižnou písní Come on Dance with Me. Už úvodní rock'n'rollové tóny také zaplnili připravený taneční parket. Nechyběly ani písně o lásce a ženách, romantickou Shirley následovala výjimečně česky zpívaná Matilda Brown. Je tam určitě snaha o vlastní přístup. My už od začátku vlastně tvrdíme, že chceme ten žánr nějak absorbovat a posléze si ale v něm už dělat vlastní hudbu. To znamená, že my i ty skladby, které máme převzatý, velmi často hrajeme poměrně dost jinak. Ale to neznamená, že bychom se chtěli vzdálit těm 50. rokům. My máme takovou myšlenku, že bychom chtěli to hrát jako kapela, která v té době mohla reálně takto hrát a hráli si to jako po svým, ale v té době. To znamená, že moc nějakých nových prvků tam nedáváme ze současné hudby. Kapela si zakládá na divoké show, kterou kromě hudby vytvářejí i další zvukové a vizuální efekty. Díky nim mohli posluchači vyrazit na výlet parníkem nebo sledovat akrobatické kousky kapelníka Petra Pospíšila. K zachování autenticity pomáhají kapele také jednotné kostýmy či dobové mikrofony a nástroje. Čtyři reportáže jsou za námi. Ty nové pro vás již nyní chystáme. Zjišťujeme podrobnosti ohledně plánovaného uzavření železničního přejezdu v Klášterské ulici. Podíváme se na koncert písničkářky Báry Zmekové a dále strávíme večer ve společnosti mistra Leonarda da Vinciho. Za týden na viděnou.